prosím, Arko. A. Ne. Unlucky Bloom, kurva. Za 20 dostal. Hm. Jo. U mě jsou teď v tom bráku. Držím. Držím. Tam to nejde rychle snout ten kokot. Nic to, nic, já to budu držet. Mám to. Bye, bye. Tak. Vůli, hard. Nevím. Tam. Na, skvěle. Tady pode mnou jsou. Ne, mě to prostě dropne na 5 FPS. Už je, dostal jsem box. To může mě říct, prostě mě to tady crashuje na 5 FPS? Někde jsem byl fight, nevím kde. O, ok, dostal jsem. Mají hlou, sadám se mnou. Čeho mi? Jak to přijde? Je box late. Okay. 200. Ho ho. Nice, já se hýlu, mě tam těžko se posuvala. Pušuje mě. Do. Já šepaju. 120. Dát. Holy shit. Někdo svičnul broku. Já to běžu. Jo, jsou v autě. Fakt? Jo. Počkej, já budeme čusnej, počkej, chilluj. Tak není v autě, je tady zakempenej. Replay set, box. 20. Čo, kamo? Dead. Kamo, kdy měl 200? No, jasně. Kamo! Of course. Takhle někdo hraje do piči. Střílí buzík. Bude střílet nás, no. Jak, ty jsi úplně zesratý ze mě. OK. Co? Já jsem od něj dostal, chápeš, když co jde to? Aha, ježi, trefil mě. Trefil mě na za 150. Dám si byt. OK, Frogo. 35. Ježiš, to je free laser do píče. Kam tam je mega moc lidí? 200! 50. Popálil. Crack. Půl, tady boxu. Já, jdu. Kam? Jde? Halo, ty z něj hitl. Jo, já vím, no to je buglý, já nevím proč, já furt hituju. Ale jsi za sračku, kurva. Jo, dítě. Jdu jim in nějak? 24. I go in. Skreklej. Ježiš, ty pičo. Co dostali, kámo? Ještě tady je typek u mě. Já jsem takhle slyšel, no. No, on utíká. Je časný. Jdu se. Já jsem ale časný. Nice, kurva, mašiny. Okay. Halo, proč mě to neháže dál? Ok, bacha. Headshot snipe. What the fuck out? Bully. Mě to zase hodilo crashpad, kámo. Do? A hitlo mě prvý auto. 200. Pičo, kam co dostali? Ježíš, já mám. Přebiju? Až než to zničí. Hm, tak já jsem dobře v offsideu. Ale jenom do cenu. Já flanknu, ale... OK, další tým mě flankne do... Mě flankuje další tým. Můžeš se vyholit, koko. Jdu za tebou. Co? On dělá za 200, dobrý. Oni dá prostě za 200, kamo, to tě jebe. Dead? 100 minus? Proč bys to dělal?
On si. No scope, no tak ne. Tady je v boxu, jak je deadlight. Tady v tomhle. Kamo... Co 20. Kam proč každej krenkuje do piči do high limitu? No jenom že nejhorší, že se prostě ustřelí každý druhý, jak má každý spas, kámo, to je sračka. To je nejvíc píče na týhle season. Je. Oni ve stejnou dobu se pohli, kámo. Pojď. Máš jako ještě? Máš tři další duo, já vím, no. Teď se hýbá jak dron. Pacha, já tady odpůjš. Jo, střílí. No, škoda. Pojď zabar si ty vpravo. Pak je bonsper. No a kamo, kde se nás schody? Kamo. Můžu nás nechat kamo, a ti druzí do piče. Do toho. Do, čili? Jsem to... Nevidím ho. Já jsem můžu to skvěl. Očekuje, no. Pojď. Pojď teda. Kamo, proč mě? Mám finish, já jsem dělal svého míčka. On má bílý, kamo, ta druhá dynamo, ale... Mě byl fajtit ty druzí, no. Nice. Hej, good shit. Zabil jsem Duncan Berkman. Yes, yeah. Dobrý, last. On me. Jsem, ten dá ono scope kakat. Kde je? Domů ho tam poslat. A bez to? Halo. A, vidí. Tamhle, já jsem prostě myslel, že držím stěnu, ale střelil mi to do píče. Ježiš.